Mimochodem, díval jsem se do průvodce, jak se dá zachránit vězeň z Voxféry. Prý nijak. Doufám, že máš nějaký lepší plán. No, napadlo mě, že bych... Au! Sakra! Viděli jste to? A co? Co to bylo? Nic, nevím, co mě to napadlo. No, co to? Stůjte, oba! Dívejte se na mě! Tady se... Rozhodně něco děje. Jenom koukejte. Koukejte se. Koukejte se. Fajn. Já myslím, že... Ty taky! Jo. Co to bylo? Arture, Zaforde, co si myslíš ty? Myslím, že... Uzarkona, co to bylo? Páni! Něco bych navrhl, ale vy byste mě neposlechli. Nikdo mě neposlouchá. měl bych nápad. Forde, zapítal! Zvaž se to! Fajn. Nepřemýšlejte. Nepřemýšlejte. Žádné nápady, žádné teorie, klídek. To je strašné! Mají trilien a my musíme nějak vymyslet, jak ji zachránit! Napadlo mě, že teď... Utíkejte!